Do mise jsem odlétal na podzim roku 1994. Bylo mi 21 let a bylo to na podzim a nastupoval jsem jako řidič obrněného transportéru. Po nástupu do výcvikového střediska jsem se účastnil kurzu OTčkáře, to bylo v Hodoníně. Po tom kurzu jsme už hned v podstatě následující týden odletali na misi do oblasti bojů v bývalé Jugoslávii. Tam jsem byl přidělený na Tango 23 Repetitor k první rotě. Já jsem tam odjížděl s tím, že jsme tam určený především jako pozorovatelé, což jakoby by nemělo v podstatě být nějak rizikový, takže s tím vědomím a s tím jsem tam do toho šel. Když jsme tam měli pozorovací stanoviště vyvýšený, takovou pozorovací věž a z té jsme sledovali tu situaci na obou dvou stranách a hlásili jsme porušení těch dohod, které oni mezi sebou zavřeli. To, že se něco chystá ze strany Chorvatů, kteří si chtěli samozřejmě území, který považovali za svých, chtěli vlastně zase jakoby vrátit, vzít si zpátky, tak to jsme poznali už v květnu 1995, kdy se v okolí našeho stanoviště vyskytly průzkumné jednotky Chorvatů, který v podstatě v té zóně v tu dobu neměli co dělat, ale prostě potřebovali tam navázat trošku pozornost těch Srbů, takže tam přišlo pár jednotek chorvatských vojáků, který tam obsadili okolí toho našeho stanoviště a na to samozřejmě Srbové reagovali tím, že je začali odstřelovat a nás v podstatě, aby jsme nás potřebovali použít jako živý štíty, aby jsme tam na tom stanovišti, aby jsme odtamtať prostě neodjeli. Ta ofenzíva v tom srpnu 95 probíhala tak, že brzo ráno v podstatě, my už jsme teda večer před tou ofenzívou, když jsme seděli na pozorovací věži, tak jsme v té tmě viděli, jak se kolem té zóny separace, na kterou jsme viděli na kilometry daleko, tak jak se sjíždí z obou stran, jak prostě světla stovek aut, jak se sjíždějí k té zóně separace, takže jsme tušili, že k něčemu dojde, že se tam stahuje vojenská technika. No ale nevěděli jsme, jako, kdy to přijde. A přišlo to teda úderem 5. hodiny ráno, kdy jsme, jakmile začalo svítat, tak v tu ránu Chorvati spustili spoza linií dělostřeleckou palbu na ty srbské pozice, takže přes to naše stanoviště vlastně z té chorvatské strany lítaly jakoby granáty a dopadaly vlastně za nějakých 200-300 metrů od nás, kde už byly srbské pozice a tam prostě dopadaly. A oni teda začali dělostřeleckou přípravou, tak jak je to při útocích armád běžný, prostě dělostřelecká příprava. A po té dělostřelecké přípravě, která trvala řekněme půl hodiny, hodinu opravdu intenzivního bombardování, tak nastoupily nejdřív teda tankové jednotky a za nima už potom pěchota. Srbové samozřejmě, když to začalo, tak se snažili předsunout jakoby blíž k těm chorvatským pozicím, takže v podstatě se jakoby dostali přes to naše, minuli to naše stanoviště směrem k těm chorvatským pozicím. Ale ten chorvatský útok byl opravdu jako dobře připravený a měli tam zřejmě asi i
množstevní jakoby přesilu, převahu, takže záhy ty srbské jednotky v podstatě byly donuceny ustupovat z těch pozic. No a kolem toho našeho stanoviště prostě jak ustupovali, tak už měli sebou různý zraněný vojáky a mrtvý vojáky a tak dále, který na té předsunuté pozici už nějakým způsobem utrpěli, takže když se stahovali, tak oni nám je tam všechny prostě vedle toho našeho stanoviště začali prostě soustředit a doufali v to, že my jim nějakým způsobem pomůžeme, jenomže my jsme tam ten zdravotnický materiál měli fakt jako omezený, tam to bylo jako, na to jsme nebyli vůbec připravení, na to, že bychom měli obvazovat, já nevím, 10 vojáků, který měli jakoby břicho otevřený a prostě takovýhle těžký zranění, takže jsme jim poskytli jenom nějaký prostě radla, co jsme stáhli z postelí, dali jsme jim veškerý zdravotní materiál, který jsme tam měli. No, oni se tam snažili ty zraněný nějakým způsobem jakoby držet při životě, ale pod tím tlakem, že jo, těch jednotek, které postupovali, těch chorvatských, a postupovali strašně rychle, tak oni ve finále ty vojáky tam nechali ležet a prostě utíkali dál. My jsme teda, co jsme mohli udělat, tak jsme prostě ty mrtví jenom přikrývali, protože bylo léto, spousta much, že jo, takže jsme je přikrývali prostě radlama, aby tam naleželi jen tak, ale v podstatě nic jiného jsme dělat nemohli. Kolem skoro všech stanovišť jednotek UNPROFOR, tak ty chorvatské jednotky přešly celkem bez problému. Tam co vím, tak nikde nedošlo k žádnému jakoby většímu incidentu, ale tam u nás právě z toho důvodu, že to bylo jakoby velmi strategické místo, tak tam se to snažila obě dvě ty vojska udržet co nejdýl tu pozici. No a tam a proto tam jako došlo kolem toho našeho stanoviště opravdu jako k celodenním intenzivním jakoby bojům a bylo to na jednom místě. No a při těch intenzivních bojích nebo jakoby tak pak už my jsme v podstatě to monitorování toho dění kolem nás jsme zúžili už jenom na to, že nad takovým kontejnerem, který jsme měli zakopaný v zemi, to byl vlastně takový opravdu kryt proti v té době, řeknu třeba minometným granátům, ochrana, dělostřelecký palbě, tak nad tímhletím krytem jsme měli z pytlů udělaný takový pozorovací stanoviště a my jsme už to zúžili to monitorování jenom na to, že jeden člověk byl v tom pytlovém krytu a vlastně pozoroval jenom jako nebo snažil se hlásit, co se vůbec kolem nás děje, protože zbytek jednotky byl schovaný v tom krytu. No a my jsme se samozřejmě měli snahu na tom stanovišti střídat, na tom pozorovacím, že aby tam ten člověk nezůstával moc dlouho zbytečně, takže jsme se tam střídali. No a využívali jsme toho, kdy jsme z toho krytu slyšeli, že ta intenzita té palby trošku polevila, takže jsme využili jedné takové chvilky, kdy se jakoby v úvozovkách nic kolem nic nebouchalo, nic nelítalo, takže jsme vyšli jsme čtyři, protože jsme potřebovali se domluvit, prostřídnout, tak jsme vylezli z toho krytu, a v tu chvíli, kdy jsme byli venku a teď jsme se tam domlouvali a prostřídávali se na tom krytu, tak tam dopad, nevíme z jaký strany, to neví do dneška nikdo, tak tam prostě dopad jeden granát, jestli minometnej nebo dělostřelecký, to nikdo neví, ale ten granát prostě dopad a způsobil to, že teda dva naši spolubojovníci, Petr Valeš a Luďa Zeman, tak ty byli na místě mrtví, ty bohužel těm zraněním podlehli v podstatě na místě a tři jsme byli na různý úrovni zranění střepinově jakoby. Po tomhle
potom, co jsme byli, co tam dopadl ten granát a potom, co se v podstatě zjistilo, kdo je, jak, kdo na tom jak je, a tak následoval celý sled událostí, který měl za úkol, nebo v podstatě náš velitel Čety se snažil prostě pro nás, pro ty zraněný, nějakým způsobem sehnat nějaký evakuační vozidlo, nějakou prostě nějaký lékaře, že, a tak dále. Takže z první roty z Klapavice bylo k nám vyslaný zdravotnický OTčko. No, na to jsme čekali poměrně jakoby dlouho, protože ta situace za prvý tam byla komplikovaná, za druhý základna byla od nás 50 km, takže to prostě chvíli trvá, než to zdravotní OTčko tam přijelo. No a když v podstatě to OTčko už jsme měli od toho našeho stanoviště, řeknu 300-400 metrů, už jsme viděli přes takovou louku od lesa, že se přiblížilo, tak najednou se OTčko zastavilo a my jsme jenom nevěřícně koukali, že OTčko kolem něho chvíli nějaký mumraj, chaos, a najednou se OTčko otočilo a odjelo zpátky. No a když jsme zjišťovali, nebo velitel zjišťoval, co se děje, tak dostal informaci, že Srbové, který kolem, přes kterou vlastně to naše OTčko přes srbskou stranu, která v té chvíli ještě byla v držení srbských jednotek, tak přijíždělo, tak Srbové ho zastavili. A ten místní srbský velitel tak pod pohrůžkou zastřelení toho řidiče a posádky, tak prostě si vynutil to, že do toho OTčka dali svý zraněný a prostě ho otočili a odjeli, OTčko odjelo pryč. Naše další, pak následovala zase další série různých jakoby hovorů, velitele, vyjednávání, a nakonec se domluvil náš velitel s velitelem místních chorvatských jednotek, který tam byli okolo toho našeho stanoviště. A on slíbil, že jakoby nám pomůže, ale že musíme přes tu frontu se v podstatě dostat pěšky nějaký, řeknu, kilometr a půl, že tam na nás bude mimo ten už terén, tam, kde se dostala sanitka po asfaltu, takže tam prostě na nás bude čekat sanitka, ale že až na místo, prostě kvůli té situaci, která tam byla, že tam pro nás nikdo nepřijede, takže se musíme tam odsaď dostat sami. Takže padlo rozhodnutí, že se pokusíme, až prostě k tomu bude situace, takže se pokusíme prostě tam odsaď evakuovat pěšky. No, na to jsme samozřejmě museli chvilku počkat, až to situace dovolí. No, ale ona, ta situace tam byla fakt jako komplikovaná a stav nás jako zraněných už nebyl, nesnes jakoby odkladu, takže jsme z toho našeho bezpečného krytu jsme v podstatě vyšli nebo vyběhli a snažili jsme se tam odsaď po svých utec. To, že nám tam zůstali dva kamarádi, to nám v podstatě začalo, nebo aspoň mě to začalo docházet až ve chvíli, kdy já jsem se jakoby začal zotavovat z těch svých zraněných, protože já jsem měl v sobě nějakých 12 nebo 15, teď už si přesně nepamatuju, kusů střepin, měl jsem zraněný záda, hýždě, stehna, takže musel jsem absolvovat několik operací, a takže já jsem vnímal to, že jsme tam ztratili dva kluky a samozřejmě mi to bylo líto ve chvíli, kdy člověk potom už začal vnímat i to, že v podstatě jaký měl štěstí, že on žije, ale někdo to štěstí neměl.
Na pohřeb kamarádům já jediný jsem z těch zraněných bohužel nemohl, protože ten rozsah těch zranění to nedovoloval, ale Roman Čelanský a Jirka Hubáček, který byli zranění společně se mnou, měli ty zranění lehčí, tak těm doktoři tu účast na tom pohřbu dovolili a já bohužel jsem nebyl. A do dneška mě to mrzí. Tak já musím říct, že co se týče kontaktu s lidma, s kterýma jsme na té misi byli, tak my jsme v podstatě už 30 let, nebo bezmála 30 let, se každý rok scházíme. Takže my jsme od prvního roku po návratu z mise jsme v podstatě začali takovou tradici setkávání se. Je to vždycky na výročí týhletý události, ty rodiny, my jsme fakt opravdu s těma rodinama kor toho Petra Valeše, to bylo několikaletý v podstatě blízký přátelství, kdy oni jezdili za náma na ty srazy, my kdykoliv jsme jeli tím směrem někdo z nás, třeba na jich, protože oni bydleli, oni teda z toho Rožmitálu potom pod tíhou jakoby těch myšlenek na toho svého syna, který je tam tížili a si ho tam všude viděli, tak nakonec se tam odsaď odstěhovali, tak se ale přestěhovali do Strakonic, takže kdokoliv jel tím směrem, tak jsme se u nich zastavili na návštěvu, byli jsme vždycky vítaný, v podstatě Petrovo mámě jsme všichni říkali mami, takže to bylo takový silný.